Dobrý den, vítejte u Karetňovira. Pro správce webu Party.cz, tady Exita 8472. Já jsem si tady připravil modrý balíček karet. A my už se můžeme pustit do karetního triku. Vyberte si jakoukoliv kartu. Dobře. Dáma srdcová. Dámu si dáme tady, nebo tady by nám tady moc nezavázala. A nyní si balíček budeme rozdělovat na čtyři díly. Takže první díl, druhý díl, třetí díl, čtvrtý díl. Umístěte dámu na jakýkoliv balíček. Třeba tenhle je dobře. Nyní si karty pozbírám a prozatím máme hotovo. Nyní já přivodím kartám takový elektrický šok. Tak. A můžeme se podívat, co se s kartami stalo. Máme tady jednu červenou kartu. Hned se podíváme, co je to za kartu. Takže. Tak. A můžeme si ji vzít. Tak, aby se mi náhodou nevzal dvě. Kontrolní. Tak. Dobře, takže. Ohelme se, je to ta vaše dáma srdcová. Což je zajímavé, protože je doopravdy jenom jedna, protože ty další karty jsou normální. Náhoda. No, takže tu vaši dámu dáme tedy sem. A nyní budu míchat karty. Dokud mi vy neřeknete stop. Stop. Tak ještě jednou. Stop. Dobře. Teď se podíváme na spodní kartu. Šestka křížová. Dobře. Nyní si tu šestku křížovou vemte a umístěte ji kamkoliv do balíčku, je modrá. Umístěte ji kamkoliv do balíčku. Dobře. Nyní já tady položím balíček, vezmu si tu vaši dámu srdcovou a párkrát s ní zamávám nad tímto balíčkem. A podívám se na výsledek. Heleme se. Červená karta není kde. Žádná tady není. Nebo vlastně. Jedna tady je. A to je ta vaše dáma srdcová, že? To nemůže být ta vaše karta. Mýlíte se. Vysvětlení tady tohle karetního triku je takové. Nevím, jestli jednoduché, ale je určitě velmi efektivní. Proto se mu asi také říká best card tricks in the world. Ze začátku před karetním trikem si vezmete, budete k tomu potřebovat červený a modrý balíček karet, vezmete si jednu kartu z červeného balíčku, jakoukoliv, třeba šestku křížovou, potom si vezmete šestku křížovou tady z tohohle balíčku, tak, tuhle šestku křížovou, modrou šestku křížovou, pokud máte modrý balíček, dáte ji tady a úplně naspod dáte šestku křížovou červenou. Nyní můžete ukázat, že máte modrý balíček, ale nesmíte odhalit poslední kartu. Dáte vybrat buď takhle, anebo takhle, ale podle mě tady tohle je riskantní, bo můžete odhalit tu červenou kartu. Je to jenom na vás. Já jsem to udělal takhle, takže on si vybere nějakou libovolnou kartu. Je málo procent, že on si vybere nějakou ze spod, protože se obvykle divák má zvyk, že si vybere nějakou odprostřed. Takže on si vybere, pořád tady máme ty dvě karty, on si vybere třeba sedmičku pikovou, ona je normální. A teď si balíček rozložíte na čtyři díly. Vy musíte pamatovat, kde je ten díl, kde na spod máte ty dvě vaše karty. Tudíž tady.
A nyní nachází těžká část. No, pokud si vyberete tenhle balíček, tak vy to musíte seřadit tak, aby se ty dvě karty, ta červená a ta druhá, dostaly přesně na ní. Takže to může být úplně jedno, jak to seřadíte, ale každopádně musíte dbát na to, že pokud si vyberete tady tuhle hromádku, kde je na spod jsou ty dvě karty, tak udělejte tady tohle. Rozpolíte hromádku a následně ji dáte, ale opět nesmíte odhalit červenou kartu a potom už můžete nic nedat, protože víte, že tam ta červená karta je. Tak potom můžete udělat buď nějaké magické gesto, nebo to jsem udělal já, nebo nějaký elektrický šok, to je doopravdy jenom na vás. Ta červená karta tam zůstane a potom tady tahle karta, tahle, ta co je před tou červenou, tak to je ta druhá šestka křížová, druhá tahle karta v jiné barvě. A ta, co je za ním, je diváková karta, takže vy jakoby si chytnete prstem tady tuhle a takhle s ní sjedete. Aby se ta normální šestka křížová dostala na spod. Nyní první dvě karty je červená šestka křížová a diváková karta. Vy uděláte double lift, tudíž dvojitý zdvih, možná to šlo vidět, že jsem toto, ale uděláte dvojitý zdvih, aby to nešlo vidět, aby se nestalo třeba tohle. Uděláte dvojitý zdvih, ukážete, počkat, já to udělám trošku efektivněji, tak, ukážete, že je to ta diváková karta, potom položíte tu kartu tady a pouze jednu, tudíž tu šestku křížovou, ne i s tou divákovou kartu, pouze tu vaši šestku křížovou dáte tady, takže vy jste udělal double lift, on si myslí, že tady je ta šestka křížová vaše, ale ve skutečnosti to tak není. Nyní mícháte falešní karty, aby spodní karta zůstala pořád na spodku. Takže ať mícháte, jak mícháte, on vám kdykoliv může říct to, tak spodní karta vždycky zůstane na spodku. Nyní ukážete spodní kartu, ta vždycky bude ta vaše. On si ji dá kamkoliv do balíčku. Radím vám, ať radši balíček, pokud mi neprohledává, jestli tam náhodou ještě ta červená karta nezůstala. Každopádně, pak s tou už českou křížovou zamáváte, stačí jenom rozložit, pohledáte, zjistíte, že tam nic není a řeknete jenom, že žádná červená karta tady není, vlastně jedna tady je, ale to je ta vaše, že? Ale není. A takhle můžete překvapit diváka. Já děkuji, že jste se podívali na toto video. Můžete mě podpořit na mém kanále. Můj kanál bude v popisku. Děkuji Exitovi, že toto video dal na YouTube. A já se s vámi pro dnešek loučím a prozatím čus.